Dobrý den, děti, my vás zdravíme z Domu dětí a mládeže v Kutné Hoře. Bohužel máme stále zavřeno a tak vidíte, že i my jsme si solidárně sedli před budovu, protože stejně tak jako vy ani my dovnitř dnes nemůžeme. Ale dneska nám začíná takové jedno zvláštní období. Vy to asi nepociťujete, protože jste poslední dobou stále doma. Ale Kájo, co nám dneska začíná? My dnes totiž máme první den z jarních prázdnin. Ano. A je to tu. A je něco, budeme dělat. My jsme si totiž pro vás něco připravili. Každý den si můžete pustit jedno video, kde máte nějaký program. A dnes se zaměříme na představivost. Napsala jsem si to tady. Na představivost. A Michal si pro vás připravil takovou básničku, hezkou. A na vás je, abyste zapojili představivost a pomohli mu ji dokončit. Tak schválně, jestli to zvládnete. Koukejte se dál. A nyní vám přečtu krátkou básničku. Ale představte si, v té básničce mi chybí některá slova, která já neznám. Takže vždycky, když udělám pomlku, tak se za mnou tady v tom okénku objeví obrázek a vy ho do té pomlky musíte říct. Básnička se jmenuje Osm balónků. Osm z nedělní pouti ulítlo prý, ať je vesel. Jim pro lásky cuchal a kroutil, letěli, kam se jim zachtěl. První se rozletěl dotknout se prásk. Druhý šel přičichnout k pečené prásk. Třetí si dal 20 na prásk. Čtvrtý se rozhodl dát pusu prásk. Pátý chtěl spočítat štice prásk. Šestý se posadil u prásk. Sedmý řekl, hele, tu zhasnu prásk. Osmý jen seděl a pomalu splasknul. Osm zmizelo v ulítli prý, ať je vesel. Pluli si po větřím tak jako praskli si, kdy se jim zachtělo.